Zdravím! Dnes se podíváme na chameleona jemenského, jednoho z nejznámějších chameleonů, který je při správné péči vhodný i pro začátečníky a přežije v zajetí až 6 let. V přírodě by přežil pouze 3 roky. Chameleon jemenský, latinsky Chameleo calyptratus, je plas z čeledi chameleovitých a patří mezi středně velké chameleony. Pochází z oblasti Jemenu a Saúdské Arábie, kde obývá stromy a keře v teplejším a sušším prostředí. Ale pozor, všeho moc škodí, i pro ně. Jeho tělo je přizpůsobené životu ve větvích. Na každé noze má prsty rozdělené do 2 skupin, 2 proti 3, které fungují jako kleště a umožňují mu pevně se chytit větví. Velkou roli hraje i chápavý ocas, který používá jako 5. končetinu a je velmi dlouhý. Často tvoří téměř polovinu délky celého těla. U dospělého chameleona může měřit přibližně 20 až 30 cm a slouží jako opora a bezpečnostní lano při pohybu po větvích. Největší rozdíly mezi samcem a samičkou jsou takový, že samec je větší a má vyšší helmu na hlavě, výraznější barvy a na zadních nohách malé ostruhy, takový paty, dále se říct, a na tom obrázku bohužel nejdou vidět. Pro chov v teráriích je důležité vysoké a dobře větrné terárium. Ideálně alespoň 60 x 60 x 120 cm s větvemi a živými rostlinami. Přes den by teplota měla být 25 až 30 stupňů Celsia s vyhřívacím místem až 35 stupňů Celsia. V noci může klesnout. Vlhkost si pohybuje kolem 50 až 70% a zajišťuje se hlavně rosením. Chameleon pije vodu z kapek na listech, ne z misky. Základem potravy je živý hmyz, cvrci, šváby nebo sarančata. Hmyz je nutné pravidelně poprašovat vápníkem a vitamíny. Různí červy, jako mouční nebo zofobas, jsou vhodní jen výjimečně, protože obsahují hodně tuku a při častém krmení mohou způsobit zdravotní problémy. Chameleon jemenský není mazlíček na časté brání do ruky. Špatně snáší stres a potřebuje hlavně klidné prostředí a stabilní podmínky. Zajímavostí na závěr? Chameleon nemění barvu kvůli maskování, ale podle nálady, teploty a stresu. Každé oko se může pohybovat nezávisle na druhém, takže dokáže až 360 stupňů kolem sebe koukat. Jazyk dokáže vystřelit na koři s extrémní rychlostí. Dokáže vidět i ultrafialové světlo. Samice může nakládat vejce i bez přítomnosti samce. Tomu se říká neoplozená vajíčka. Tak a teda úplně na závěr je, že chameleon jemenský je fascinující tvor, který není o mazlení, ale o pozorování. Při správné péči vám nabídne jedinečný pohled na chování, které u jiných zvířat jen tak neuvidíte. Doufám, že se vám toto video líbilo a že jste se dozvěděli něco nového. Pokud budete chtít video o nějakém dalším zvířeti, jistě můžete napsat do komentáře.